Milí diváci, vítejte u dalšího dílu podcastu Houseboat Talk, tentokrát s operní pěvkyní s živlem jménem Dagmar Peckova. Pokud nás budete chtít podpořit, můžete nám dát like nebo odběr a YouTube nás umístí na lepší pozice v nabídkách. A teď začíná povídání o cestě z malé České republiky do světa a o tom, že snad všechno je možné. V dobrém i zlém. Všechno jede, jo? Dámy a pánové, dneska je sváteční den. Já jsem si dokonce vzal košili, což tady na Houseboatu nebývá často. Já si neobyčejně vážím toho, paní Pecková, že jste tak dobrodružná, že jste sem přijela. Dobrý den. Já strašně ráda, dobrý den, zdravím všechny. Děkuju pěkně. Mně velmi záleží na tom, abych zval mezi hosty, abych zval dámy. A zjišťuju, že se mi to zase tak často nevede. A mě jako jednak je vždycky příjemný potkat s ženskou, to je jako pěkné, ale má to taky ten aspekt, že mně přijde, že je doba, kdy je třeba hovořit o ženách, o ženském fenoménu, o ženském elementu a jako zpřítomňovat ho, zviditelňovat ho. Takže to je jako ještě popisuju jakoby další rozměry radosti, proč jsem rád, že vás tady mám. Děkuju moc. A já jsem vlastně poslouchal různé rozhovory, které jste kde vedla, a mě pořád se vracela myšlenka, na kterou se vás musím zeptat. Popovídejte mi o malé holčičce Dášence. Jaká byla? Co dělala? Jak se chovala? No. Říkali vám Dášenko? Nebo Dášo? Dáši? Danuško. Danuško. Maminka mi říkala Danuško. Tatínek, když s náma ještě bydlel, tak taky. Mám starší sestru o 6 let. Ta byla vždycky braná takový jako rozumný dítě, dobře se učila. Blondětá holčička s modrýma očičkama. Já byla černý havran s černýma očima, s hnědou pletí, protože mámě sousedi se smáli a mě se smáli, že když jsem byla malá, že když cikáni jeli kolem s vozem, tak mě máma ukradla. Mm-hmm. Jo, takže takhle já jsem byla taková jiná. Prostě proto si asi ty sousedi rádi přisadili, že mě máma někde ukradla, že jsem nezapadala. Zlobilo vás to? Hádala jste se? Prala jste se? Ale já jsem se prala z úplně jiných důvodů. Mě furt chodili domů nějaký poznámky a nejhorší to snad tak jako malá holka taky. To jsem radši kamarádila s klukama než s holkama a hrála jsem s klukama fotbal a furt jsem si střílela vlastně nějaké a oni mě tam nechtěli. A to jako nechtěně, ale předpokládám. No samozřejmě, že nechtěně. Já jsem prostě chtěla dát gól a bylo to jedno kam, že jo. Takže a potom, čím jsem byla starší a hlavně teda období puberty, bylo úplně příšerný, to muselo být hrozný pro mou mámu. Ta na mě byla sama, že jo. A já jsem teda byla opravdu neřízená střela. A na mě ty poznámky, já jsem se furt, jak prostě někdo mi něco řekl a už to lítalo a ať tam byla holka nebo kluk, já jsem se nenechala, no. A s dovolením bych se u toho ještě chvíličku zdržel, že jste byla neřízená střela, jako že večírky a... No to přišlo pak. To přišlo pak ještě. To přišlo pak, když jsem se teda vymanila z chrudimského maloměsta. Já jsem se totiž na první pokus na konzervatoř nedostala, tak jsem šla na gymnázium a humanitní větev už byla obsazená a jediný místo bylo matematicko-fyzikální. Takže já jsem chodila na gymnázium na nějaký vědy, který jsem neměla páru. A... Jako ty známky nebyly úplně ideální, že jo, ale já jsem už tehdy, ta puberta prostě furt pracovala, já jsem seděla v první lavici, měla jsem na sobě ty minisukně a prostě pana profesora na matematiku jsem šíleně provokovala a když jsem se pak na tu konzervatoř na druhý pokus dostala, tak on byl první, který mi přišel gratulovat, aby se mě zbavil. Takže pak jsem odešla teda z tohle toho malého městečka Chrudim, jsem odešla do Prahy a tam to jelo teda. Tam nejdřív jsem bydlela na internátu, ale vzhledem k tomu, že jsme po večerce lezli po lešení a utíkali jsme z toho intru do víru pražského života, tak mě asi po 3/4 roce vyhodili. A našli jsme si teda s kamarádkou Šárkou Cinkovou podnájem. No a to už bylo úplně bez jakýchkoliv hranic, bez jakýchkoliv prostě, jak se říká, drží se na úzdě, tak jsme ji pustili, že jo. A jak jsem už někde uvedla, byli jsme na mejdanu ráno, prostě jsme přišli do školy. A večer jsme šli, nebo odpoledne jsme šli zase na ten mejdán. A když jsme byli hodně unavený, tak jsme to prostřední, čili školu vynechali, jasně, aby jsme si odpočli. Tak takhle my jsme studovali. No. To, a mi přijde, že jako nelitujete ničeho. Ne. Že to všechno je... Ne, ale tak jako zase, my jsme žili na
plný pecky, jak se říká. A já jsem pak jako neměla pocit, když jsem opravdu začala dělat tu velkou kariéru, že jsem něco, jako, že jsem něco prošvihla, že jsem něco... Takže já jsem se pěkně srovnala do latě a byla jsem naprosto poctivá, studijní, tak já jsem na to ani neměla čas nebo energii, abych chodila někam na mejdany. Já jsem v podstatě pak už seděla jenom buď v autě, ve vlaku nebo v letadle. Bylo potřeba to stihnout předtím. No právě, takže jo, já jsem vlastně, já vůbec ničeho, já jsem si to, ty studie užila a bylo to v pohodě. Když se ještě vrátím k té malé holčičce, bála se něčeho ta malá holčička? Upíru. Já jsem jednou viděla úžasný film, kde hrál Ilja Racek. A bylo to tak, a já jsem tenkrát, mě bylo, já nevím, 10, 9, a byla jsem tenkrát na prázdninách u nějaký tety v Poběžovicích a ona to nevěděla, že se na ten film koukám. A já jsem pak měla tak strašný strach, že ten upír někde vyleze spoza postele. A zase třeba, když mě bylo těch 14, 15, jsem si říkala, kdyby ten upír vylez. Tak bych tolik krásných věcí nezažila. No, přesně, no. Takže takhle. Na to jsem se to ptala. Já jsem se ptala, jestli jste se něčeho bála. Jestli jsem se něčeho bála. Upíru, jako takhle. Samozřejmě, že někdy, když jsem přinesla domů poznámku. No, tak to se bojí každý. To no, jako jasně, protože ona, ta máma hrála hlavně na city, že jo, tu výchovu, protože na nás byla sama. Jo, a má, promiňte, že vám zkážu, ona měla takový to, jako, to citový vydírání, takový to, jako, no jasně, protože tam smutná. Nebyl táta, že jo, byl tam děda, který pak pro jistotu umřel. A byla tam babička, byla tam moje segra, já myslím, byli 4 ženský v baráku. A máma, aby nás uživila, tak vlastně ona pracovala v kanceláři, měla hrozný ekzem na rukou, nicméně přesto přeze všechno si oblékla přes ten ekzem rukavice a šla uklízet ty kanceláře po pracovní době. A sobotu a neděli pracovala v cukrárně, prodávala, jo. Aby nás prostě ty dvě holky nějakým způsobem, aby nám ty studia umožnila, což samozřejmě je úžasná věc. Já si to samozřejmě uvědomuju, až daleko později jsem si to začala uvědomovat, když jsem měla vlastní děti. Vlastně máma se strašně obětovala a vychovávala nás víceméně babička. A když se samozřejmě stal takovýhle nějaký průser, Tak to jelo a toho jsem se bála, že jako tahle ženská, která pro mě všechno dělá, prostě, že bude zklamaná. Tak to bylo asi, to byla taková malinko brzda. Je úžasný, že třeba já, že já mám syna a dceru a když byla dcera v pubertě. Já tak, jsem na to myslel, jak jste to spolu měli, jak jste to pořád zasadlo. To byla taky docela síla. A ona dělala Montessori gymnázium ve Freiburgu, protože bydlíme v Německu a ona teda byla šílený číslo. Akorát, že já, když jsem byla pozvaná do ředitelny toho gymnázia, jsem to měla 11 kilometrů, ale moje máma musela jet tím vláčkem, tím osobním do Prahy 3 hodiny, tam plakala hodinu předtím a zase šla zpátky. Takže tam to bylo všecko daleko složitější tenkrát. Hledajte se, dcera se srovnala úplně stejně jako já. Teď studuje architekturu na Bauhausu ve Výmaru a je to prostě, je to super holka, která si je vědomá své odpovědnosti a samozřejmě, že tahle generace je daleko dál než my, protože ta informatika nebo ta informovanost tyhle generace je samozřejmě daleko větší, než byla naše. Já si dovedu představit, hypotéza třeba jsem vedle, jak sedíte se svojí dcerou po nějakým jejím průšvihu a říkáte, hele holka, já ti rozumím, já jsem to měla stejně, ale bacha, tady hrozí tyhle průšvihy, tohle bys už tady dělat nemusela třeba. Já jsem se tomu vždycky šíleně smála a řekla, a to já v tvém věku a Klaus, můj manžel, potiše, to nikoho nezajímá, co ty si dělala v jejím věku. Takže já jsem to měla od mýho manžela zakázaný, jako já jsem jí hrozně fandila v tom. Že jo, já bych čekala, že byste neřekla, to já v tvým věku jsem byla hodná, ne, já v tvým věku jsem to táhla 3 dny. Daleko víc. A to já jsem právě nesměla, to můj manžel mě, jako, mě řekl, ty jsi úplně plpá, že to pravšem padla. A váš manžel je ten spořádanější teda, jako z vás dvou? Ne. A tak já si myslím, že on ve svém věku taky se nemodlil po večerech, jak já říkám, ale sice je taky beran jako já, ale přece jenom on
má rád takhle, víte, jak si... A to je chlap zase, jak oni si furt všecko rovnají. Faunovo velmi pozdní odpoledne, jak on si na ty kanceláři rovnal všecko do pravého úhlu. Tak to je můj manžel. Jo, že on si to takhle narovná do toho pravého úhlu a já tam prostě na ten stůl hodím. A přitom, já nevím, mně přijde, že čím je starší, tím ten... Pravej úhel musí být pravější. A vy se u toho smějete. Vy ho i za to máte ráda. Mě to hrozně baví, protože aspoň jedno má čemu se zasmát. No, dobrý. Jak berete chlapy? To je samozřejmě košatý téma, složitý, veliký. Já myslím, můžeme to říct z různých aspektů, tady tenhle svých zí slibně. Já myslím spíš... Jak tak vůbec koukáte jako na to mužský plémě? Jakože hromada ženských, vy jste použila toho dědeček, ten pak pro jistotu umřel. Jakože, a já mám ve svém okolí dost žen, který to mají tak jakože, hele, chlap je dobrý, ale nakonec stejně všechno musí prostě pohlídat ženský. Nebo mám prostě kolem sebe ženský, který říkají prostě, když se chlap povede, tak je bezvadný, ale většina chlapů nestojí za nic. Jako, a tak jak to máte vy? Se, ale jako já jsem, samozřejmě, já patřím mezi ženský, který si ve svém životě byli nucený. Já jsem dělala tu kariéru, že já jsem vydělávala jako docela slušný peníze. Já jsem ale zase nebyla doma. A musím říct, že jsem našla manžela. Oni si to třeba některý vyloží, jako že je taková domácí puťka. To vůbec není pravda. Můj muž byl pozounista, první pozounista v orchestru, měl velkou zodpovědnost a taky přines domů slušný peníze, ale je fakt, že já jsem byla ta, která vydělávala. A já jsem ale taky byla často z baráku. A je fakt, že on třeba toho syna, který ho teda nemám s ním, tak ho přijal za vlastního a vlastně ty dvě děti víceméně, když si to hodně přiznám, vychoval on. Samozřejmě já jsem byla taková ta matka po telefonu, že jo, ale víceméně takový ty kvality toho života a toho, jak ty děti prostě nějakým způsobem ten život berou, tak si myslím, samozřejmě, že měli vzor v nějaký silný ženský, já to vidím u ty mý dcery, ale to je člověk, který mě v životě strašně pomohl, čili já o něm nemůžu v podstatě říct nic negativního až na ty pravý uhly, ale je to člověk, který mě v životě opravdu hodně pomohl a samozřejmě, ježišmarja, budeme spolu pomalu 22 let, tak samozřejmě, že se najdou mouchy, že bychom se někdy prostě umlátili těma hrncema, to je ale naprosto normální. Navíc dva berani. Právě, ale zase jsem předtím měla docela hodně partnerů, kteří byli žárliví na mou kariéru, nepřenesli přes srdce, že jsem vydělávala víc to právě, než oni. To si myslím najednou vás... A oni by mě nejradši vlastně přikovali k tzv. Domácímu krbu. A jako starali se, ale já jsem bohužel neměla teda k ním tu důvěru s tím, že se opravdu postarají. Je fakt, že takhle jsme byli teda s mým manželem šéfové tak nějak oba dva. A že jsme prostě vzájemná tolerance... co to je, ale dá se to najít. A prostě já si na tenhle manželství, na tenhle vztah vůbec nemám co stěžovat. To je skvělý. To je úplně čili, že jsem, jak já jsem někde řekla, přeci nebudu prát špinavý ponožky, no tak zaprvé já je neperu, bere je pračka a jednou tam do ty pračky strčí ty ponožky manžel, jednou je tam strčím já, že jo. Čili o tohle dneska myslím si, že o tom manželství už vůbec nejde. Já si myslím, že mužská generace má akorát trošku problém, že dřív to prostě bylo zařízené tak, že to maloměšťáctví, ten rodinný krb, že teda muž přišel domů nebo eventuálně od nějaký milenky a prostě měl doma to zázemí a měl doma prostě navařeno a měl doma prostě, postarali se mu o děti. Tak tenhle model v podstatě se rozpadl, už neexistuje, ale někteří to vyžadují, ale ještě. Tam to možná může být takovou... volání po bezpečném, po bezpečně pojmenovaném světě. No, taková jako, ta klasická bude... rodina, že jo, a to už vůbec dneska nějaká klasická rodina, muž a žena. Teď tady máme rodiny, dvě ženy, dva muže a funguje to prostě. Jo. Jako, co dneska chcete furt s nějakým takovým jakýmsi křesťanským pohledem na svět. Jako ono to má samozřejmě, že existuje spousta věcí z křesťanství, které já se jimi řídím.
těma desatero přikázáním a není nic na dně. Jo, ale zase musíme trošku pochopit, že tyhle lidi mají prostě právo na život. No. Jo, a tak ono jako hromada věcí byla vázána na jako hmotný nedostatek a existenční nejistoty, které nějakým způsobem v daném čase řešili chlapy. Ale v dnešní době ženské nedostali šanci. A v dnešní době už je ten svět mnohem jako jednak bezpečnější, jednak komfortnější a jinak i otevřenější všem. Takže prostě najednou není potřeba, aby chlap vyrážel někam jako vybojovat ty peníze, když mnohdy právě žena může vydělat mnohem víc a ani u toho nemusí válčit. No, prostě. Ne, tam jde o to, že prostě využít ten talent. Já to vidím i na své dceři a na svým synovi, že jak se tam ty pohlaví, že ty holky, ať si říká, kdo chce to, co chce, ty prostě jsou od přírody daleko průbojnější a daleko mají větší ty lokty. Já si nemůžu pomoct, já to vidím doma, že ten syn je takový, jako, že si našel svoje místo v té společnosti i v té práci a je spokojený. On je rybí sommelier? Rybí sommelier, ano. To je úžasný. No, on se strašně v tom vyzná. Jak mi jako malý dítě nechtěl vůbec žrát ryby, ale vůbec neexistovalo. Tak třeba poznal, že už zrovna teď nebyly ty pravý. Třeba věděl, že toto přece nezlob se, mami, toto jíst nebudu. No, to už no tak on byl ochotný právě jíst jenom ty rybí prsty, jo, což nevíte vůbec, co v tom je, že jo. Ale jako rybu, jako takovou mě nesnět. Tak to se úplně přeměnilo, no, já jsem na to koukala jak blázen. A opravdu teďka teda v tom obchodě, kde pracuje, tak tam mají, to je sen, já vždycky, když tam přijdu, tak tam si můžete vybrat úplně všechno. Mm-hmm. A zažíváte s ním takový, teda to odbočka, ale já vím, že jak máte strašně ráda jídlo a jak jako skvěle vaříte, zažíváte s ním takový věci, jako že on třeba řekne, mami, to musíš ochutnat. Hele, tady takhle, tenhle ten plátek pod páteří a stuňáka, to no, musíš samozřejmě ochutnat, jako to je on něco. On mě vyváří. Jo, jasně, jo. Speciálně ryby, jo. Když ještě u nás bydlel samozřejmě, tak to jsme měli vždycky něco, ale takhle já, teď on se odstěhoval, že jo, takže žije vlastní život a já prostě přijdu k němu do obchodu, on mě něco poradí, já si tu rybu koupím a on mě přesně řekne, jak to mám upravit a to je prostě super, jo, protože já jsem se rybama nikdy teda moc nezabývala, ale je fakt, že musím říct, že díky němu jsem toho hodně moc poznala. Výborný. Takže funguje právě to, že vám děti otvírají další obzory a no, skrz ně prostě vidíte dál a jinak. No. Samozřejmě, už jenom třeba to, že architektura Bauhaus. Dobře, nedávno v roce 19 to mělo z té výročí, já jsem o tom viděla několik dokumentů, ARD udělala úžasný historický film o tom, taky samozřejmě, kam se to potom všecko rozprášilo za doby Hitlera, že jo, a že to vlastně odešlo do Ameriky, když to teda neumřelo v koncentráku, že většinou to bylo všichni Židi, že jo, ale bylo to prostě úžasný a teď já, když jsem se dozvěděla, že moje dcera se dostala ten Bauhaus, uvěřitelný. Takže já jsem teď, když můžu, tak jsem u ní ve Výmaru, furt chodíme někde po nějakých muzeích, ona mě ukazuje tu školu. Teď už jenom to, co vlastně za ten první semestr dokázala jako nějakým způsobem vymodelovat, co oni tam všechno dělají, jakým způsobem oni tvoří, že vlastně nepoužívají jenom ty počítače, o prknech ani nemluvě. Ale oni vlastně ty věci, já řeknu, patlaj. Jo, oni to vytvářejí, že jo? Oni modelujou, oni ty svoje návrhy, který prostě na tom počítači vytvořejí, tak oni je musí udělat ručně. Jo? A to je na tom strašně zajímavé. A to má po mně, protože já, když jsem byla malá, když děti byly malí, tak já jsem pro ně vytvořila na takovým, já nevím, 1x1,20 m, tak jsem pro ně vytvořila zoologickou zahradu, takový ty šlajích zvířátka, jak jsou, tak jsem to tam jako... A tak jsem to tam jako udělala, ale nikdo si s tím nesměl hrát, že mi to zničili. Ne, já vám nevěřím. Ne, fakt. Patlal, protože já, jak jsem byla furt s tou muzikou, furt jsem někde jezdila, já jsem vám to... Tak to byla nakonec vaše terapie vlastně, ta zoo. No, to byla moje terapie, přesně to jsem chtěla říct, že já jsem vlastně tím, že já jsem do noci tam něco patlala rukama, tak já jsem se vlastně úplně... A tahle ta vášeň patla něco rukama se pak přerodilo v to vaření. No to je výborný. No. Tam se patla. A máte ráda, když vám to bublá, prská no, jasně, a jede všechno. No, jasně, jako... A furt něco jako zkouším, furt nový recepty, že jo. Já jsem říkala, já mám, tak řádově je to tak 20 let, co jsem s tímhle začala. A já mám doma hory časopisu, můj muž mi to vždycky chce vyhodit, aby to bylo v tom pravý úhlu. A
Já mu to prostě nedovolím. On říkal, teď stejně už nevíš, kde který recept je. Já pam, až budu v důchodu, tak já si to najdu. Takže my máme hory receptů a já vždycky něco objevím a uvařím to. A je to prostě, je to, a je to stejně jako s tím zpíváním. Naučíte se něco, je představení, pak je druhý představení, pak to najednou zmizí a už to není. Uh-huh. Jo? Uh-huh. Tak je to jako s tím vařením, vy něco vytvoříte, nějaký v podstatě umělecký dílo. To je dobrý. A lidi to sežerou a taky stoní a už to nic není. No ale je z toho ta vzpomínka, ten je pocit, toho, ta emoce a to je vlastně emoce, blízko. Emoce, to je stejně jako umělecká emoce, tak je emoce z toho dobrýho, kvalitního, dobře uvařeného jídla. Já nemám ráda levné věci, já nemám ráda, když prostě nemusím mít denně maso, abych prostě koupila za pár korun nějaký vodnatý kuře. A já si radši koupím kvalitu a prostě tu kvalitně uvařím. Samozřejmě, že když si koupíte svíčkovou z nějakého horského bejčka prostě za 45 euro kilo, no tak si nemůžete dovolit to prostě zničit, že jo? To musíte prostě ňuňat. Jo. Mně přijde, že vás i baví to pak jako nabízet. No to jo, to já strašně ráda vařím hlavně pro hosty. No a nestává se vám, víte, já se známe přes Facebook vlastně, no. Tam jsem vás i oslovil, jestli byste nepřišla. A já hrozně rád sleduju vaše jídelní posty, které jsou pro mě, a to nevím, možná si tohoto promítám sám, jiné od toho, když jiní lidi fotí, co udělají. Já mám pocit, že vy se těšíte, jak to s někým sníte. Jako, že to na toho nebudete sama, že jak u toho budou ostatní, že jako, že to je sdílené. Když to postuju pak na ten Facebook, tak strašně ráda čtu komentář lidí. Jak jako oni určitý prostě věci vůbec mám pocit, že tomu ani nevěří, jo? Že to je možný. Že to třeba do té doby vůbec nevěděli, že to je možný. A co konkrétně, že není možný? No, že není možný prostě takový recept, nebo že prostě kuře na nějakým kalváru jsou, kdo se takovouhle věc může vymyslet. Už se stalo, že vám někdy někdo zazvonil a řekl, dobrý den, já jsem teď viděl, že jste, neměla byste kousek? Ne, oni se furt, jako furt mě lidi strašej, že tak jako já... Ale ještě nikdo nepřišel. Ne, já mám to štěstí, že já jeden den uvařím a druhý den třeba jedu 300 kilometrů někam pryč. No to by muselo být okamžitě. To by muselo být okamžitě, že když si v Praze někdo přečte. No to by muselo být Chrudimák nějaký. No, to by muselo být, vy to máte prohozený vlastně. Já bydlím 600 kilometrů od Prahy. Přesně tak, to by muselo být nějaký český Němec, který bydlí za Humny. Oni než by tam dojeli, tak samozřejmě to už je dávno. A vy v Chrudimi nemáte ani jako přechodný bydlení, že byste tam někdy prostě... Já bydlím v Praze. Já jsem to, když, tak to já, to mám úplně pomotané. Máte to pomotané. Já se přiznám, tak to já už hledám s čem. A dá se s tím žít docela dobře. Ale to je klika, protože já se přiznám, že já jsem přemýšlel o tom, že jsem říkal, kurník, kdyby někde bylo, kde oni v té Chrudimi bydlí, já si to někdy až pojedu kole. Normálně jsem říkal, ten Facebook, jako vždyť jsme přátelé, takže jako, ať se to, že bych normálně zazvonil, jako bych, když jste to teďka vytáhla z té trouby, já bych to ochutnal. Víte, v čem je problém v Čechách a v Německu? Já, když si usmyslím, že uvařím Indii, Japonsko, Blízký východ, Afriku, Maroko, Francii, Itálii, cokoliv. Já jdu do místního supermarketu, který prostě než ho projdete, tak já nevím, kolik kilometrů ujdete. A tam je všechno. Od bylinek přes Calvados, přes já nevím co všechno, celý Orient tam je, tam máte jakoukoliv surovinu. Máte během minuty v nákupním košíku. A já z toho pak můžu vařit cesty kolem světa. V Praze musím obejít pomalu, možná, že se tady až zas tak moc nevyznám, ale já nemůžu jít u nás na Spořilově do obchodního nákupního centra, protože tam v podstatě nic nemají z toho, co bych potřebovala na tu kuchyni. Čili, že já když chci v Praze uvařit společnosti nějaký dobrý jídlo, tak já si to vozím prostě z Německa. Já musím mít přesný plán, co uvařím a já si to přivezu, protože já nevím, ano, na internetu. Ale no, to je na dlouhý lokte, že jo. Takže i kdybyste v Chrudimi, o Chrudimi už vůbec nemluvím, že jo. Takže kdybyste prostě takovýhle věci v těch Čechách nejsou tak snadný jako tam, pro mě teda. Tak to pojďme rozetnout. To jste v těch Čechách, to jsem vzdychla, v těch Čechách. Tak. A vy nám tady budete kázat, jak ti Němci jsou lepší a jak my jsme tady všichni blbí, že jo. Ne, blbý nejste. To chraň Bůh, teda nejsme. Já jsem Češka, já mám český pas, já tady mám
prostě volební právo. Já tady ještě pořád žiju, já tady i pracuju a já mám Čechy jako zemi strašně ráda, ale jak říkal Vlasta Purian, škoda, že jsou Češi. Ne, takhle. Už jenom, když si projde kolikrát ten Facebook, tak máte pocit, že Češi rozumějí úplně všemu. A to já myslím, a Němci ne? Na Facebooku? Tak já to tam moc teda prvně, já to nemám často. Já mám pocit, že na Facebooku jsou taky, chycí úplně všichni úplně na celém světě. Jak rádio. No a to je úplně jedno, že jo, dáte tam citát někoho a teď ty lidi vůbec neberou v potaz, kdo to řekl a v jaký době a čeho se to eventuálně mohlo týkat. Nebo jestli a třeba to ani nedočtou dokonce, ten citát. No. A už to jede, že jo. Tak se tak říkám. No a úplně nejvíc komentujou mě. Mm-hmm. Většinou, jako ono jim samozřejmě strašně vadí, že jsem otevřený člověk. A vy to i tak jako otevíráte právě ty debaty. Ne, a já to, tak strašně, jako... já to mám strašně, protože vždycky, když mi přijde takový nějaký urážející, prostě ať už do soukromí zpráv nebo veřejně, tak já to ještě naopak, já si říkám, oni si totiž myslí, že mě urazejí tím, nebo že mě tím nějak jako zničej. Naopak, já to dám v plen, pojďte si o tom popovídat. A ještě k těm Němcům, mě to nedá. Jako, máte takový ten pocit, jako, že Němci jsou lepší? Prostě. Tam ti lidi, víte, takový ty kliše, Němec má ve všem pořádek, Němec, no, když řekne, pravda, tak to platí, tam vyřčené slovo funguje, kdežto tady v Čechách, to je jinak. To jsou takový jako kliše, který často říkají lidi, co přijdou z Německa. Máte to taky? Helejte se, můj muž, když jsme se poznali, nebo jsme spolu nějakou dobu žili, tak mě, tenhle ten člověk, když to furt rovná do pravýho úhlu, tak mě řekl, ty seš myšlenkama, nebo ty seš v ty hlavě němečtější než všichni Němci dohromady. Protože já jsem dochvilná, já prostě mám to tady srovnaný, já mám i ten pořádek, já prostě mám ráda uklizeno, já jsem dochvilná, já když někam přijedu, tak to, co se po mně požaduje, to udělám. Prostě naučená jsem, připravená jsem, takže... Já mám vlastně takové ty vlastnosti. Zažila jsem kolikrát, že jsem dělala nějaký projekt, oslovila jsem nějaké kolegy zpěváky české, kteří přišli nepřipravení 14 dní před koncertem a divili se, že jsem je přeobsadila. No a takovéhle věci se tady prostě dějou. Ale vraťme se k těm Němcům. Já si vždycky všimnu nějaké debaty. Třeba před 20 lety, když děti byly malí, tak se diskutovalo o antibiotikách. A to tvrdě. Jako já, když jsem přišla k doktorce, tak mě prostě žádný antibiotika zásadně nepředepisovala. A řekla mi paní Pecková, prostě radši to ty děti vyležej, nebo jim zabalte, prostě když mají horečko, jim zabalte kutníky. Já nevím, co mi všechno poradila. Antibiotika vám nedám, protože by za chvilku antibiotika nikomu nefungovaly. Co se tady řeší teď? Já mám maličko později. Jo. Po 20 letech. Já když jsem tu diskuzi tuhle zaznamenala, jsem říká, ježišmane, to se tady opravdu řeší až teďka. A jako tak je to se spousta věcma. Tohle bych podepsal. Že my jsme tak trošku, já tady nechci drbat do jaderné energie, protože samozřejmě já jsem jenom zpěvačka, jak mi ty lidi týtáš, protože zpívej a mlč. Takže nechci, ale... Jako když si vemete, produkujou nějaký čas levnou elektřinu, samozřejmě, ale co se pak udělá s tou stavbou po 40 letech, když už je out, ta elektrárna, hlavně co se udělá s tím jaderným odpadem. Jako o tom se v tom Německu taky diskutuje 20 let. A furt se to, jako, a furt se o tom mluví. A kam teda, a neustále v diskuzi dobře, a kam půjde ten jaderný odpad. Já si myslím, že já nevím, tady se tahle diskuze snad ani neotevřela ještě. Já myslím, že jo, ale že jako souhlasil bych s váma, že některé ty věci, ono, jak ty Krkonoše jsou vysoký a ty Jizerky a všechno, teda takový veliký val, tak přesto, než se některé témata převalí až k nám, že to chvilku trvá. To bych podepsal, to jako s tím souhlasím. A i ta Šumava je taková hodně vysoká, a to, než se sem něco dostane, to chvilku trvá. A taky ty Krušní hory, že jo. Je to tady celý takhle obehnaný. Ale ne, no tak třeba nemám pravdu, třeba to je jinak, samozřejmě, že se hned je, že to zase bude Pecková, nepleť se do toho. Ale já jenom mluvím o tom, co zaznamenávám za diskuze tam. Ježiš, co bylo nenávisti vůči Merkel? Ukažte mi tady někoho podobného, který by naší zemi vedl 16 let.
Tímhle způsobem. A dobrým způsobem. A teďka ten naštvem jako spoustu lidí. Teď jako, spoustu lidí, ale já nevím, jestli si to ty lidi vůbec dokážou uvědomit. Že? Já jsem třeba včera na internetu viděla film Toman. Už po druhý a už po druhý mi z toho bylo špatně. Četla jsem od Pavla Klusáka knížku Karel Gott, že jo? A opravdu, když jsem tam četla o ty antichartě, já nevím, jak bych se zachovala já. Jako tam šlo opravdu o osobní statečnost, s tím, že lidi museli počítat, že si ani nevrznou a že vlastně u zpěváka nemůžete čekat nějaký roky. Ono už stačí ty dva roky toho covidu, že jo, pro nás teďka. To jako s těma hlasama musí strašně zacvičit. A když jsem o tom četla, jsem si říkala, byla to strašná doba a buďme rádi, že už to je za náma pro Boha a dělejme pro to všechno, aby to tak zůstalo. Na co jste se to ptal? Nevím, ale vždycky vy jste mi na to... Ne. Ale vy to vždycky máte, že to k tomu patří. Bavili jsme se právě o Češích, Němcích, bavili jsme se o tom, že přes ty naše vysoké hory, než se to k nám převalí, že to chvilku trvá. A vy jste zmínila... Že vlastně, já mám zase skáču... Ne, povídejte, vy máte mluvit, já mám být sticha. Ta kultura těch 20. let, že jo, než přišel Hitler a komunisti potom, jakou jsme měli, v Praze jsme měli německo-židovsko-českou kulturu. Vždycky jsme patřili do tyhle skupiny. Jako národ, vždycky jsme pod tím rakouském, uherském jsme vždycky patřili jako... Jaký slovanství pro Boha. A vždycky jsme patřili kulturně tam. Jo, a ono se i říká, že Češi jsou malí Němci. No. Jako, to je... jako taková 17. spolková země, já si myslím, že jste se vůbec neměli špatně. Ježíš, to jsem teď zase něco řekla. A to jste 17. spolková země, to jste otevřela dobrý téma. To se jako těším. Ne, počkejte, opravdu, jako pod videama u mě na tom kanálu, já se vždycky chlubím svými diváky, se diskutuje, ale neuráží. Takže já se jako těším nahoru na to, jaký témata jsme tady tak jako zvedli. To je asi strašně bolestivý téma pro lidi, kteří ještě mají v paměti druhou světovou válku. A musí to být strašně bolestivý téma pro lidi po druhé světové válce, který prostě byli vyhnaný. To, co se tady dělo prostě za ten masakr, to bylo strašný. A já si myslím, že snad pro Boha po těch 70 letech... přišly potom jiné věci, přišly Rusové, pod kterýma nám taky nebylo úplně nejlíp, že jo. Takže co? Nejsme stát, který si jako Švýcarsko prostě může vládnout, to nezvládne. Prostě takovouhle demokracii. A tak tam je i jiný historický příběh. No samozřejmě, to proto říkám, to nezvládnem, protože tam to je historicky úplně. To bych po nás ani nechtěl, jako člověk si musí klát zas určitý. No ale lidi si to někteří lidi si myslí, že bychom tady mohli být druhý Švýcarsko, tak já si myslím, že ne. Protože Švýcarsko spravuje a bude spravovat jak peníze západu, tak peníze východu a neštítí se opravdu vůbec ničeho. Jednak, že se fakt neštítí ničeho. A druhá věc, že tam opravdu jako ten samosprávný model má opravdu jako dlouhá historická prostě jako ramena až do velmi daleké minulosti. No, takže tam to evolučně jako vzniklo. Tam, no. Tady u nás toto není. To není o co opřít. A my ani tak neumíme přemýšlet. Jo, a já v mnohem jsem i třeba rád, že jako neumíme přemýšlet úplně jak Švýcaři. To mě zase někdy, některý jasně. Takový ty čecháčkovský modely jsou s nás jako, jsou ličtější než takový ten přílišný pragmatismus. No je to tak, jako řekla jedna ku jedný, jak znám Švýcary a tak tam, já bych taky tam nemohla žít třeba. Já jsem ráda, hlejte se, my bydlíme 60 kiláků od švýcarských hranic. A když si do Švýcarska, tak si tam prostě bez problému zajedu. No a mám přátel ve Švýcarsku, no, to jako to všechno, to jako, ve mně není nějaká a priori jako nenávist k té zemi, ne, ale je tam takovej jako režim nebo systém uvažování, který já bych si neoblíkal. Moje manažerka byla Švýcarka, která mě opravdu udělala tu velkou kariéru. A já jsem jednou vezla tady v Praze někam a povídám, tamhle za tou horou už to bude. A ona se na mě koukla a povídá, to není hora, to je kopec, hory máme u nás ve Švýcarsku. A takhle oni uvažují. Tomhle se zasmějete, že jo? Ale jsou věci, které vás prostě v tu chvíli šíleně nadmou. A prostě nemůžete se jim zasmát. Jo. A to jsou prostě Švýcaři, no. Jo. Tak jsme pěkně probrali ty národy, tak aspoň některý evropský, zdrobli. Co si dáme teďka. Tak jdeme na tu vaši kariéru. Tak oni vám řekli, že vy na to nemáte. Národní to bylo na vás něco.
No, ono to totiž začalo, ta moje kariéra, strašně slibně. Já už jsem vlastně v páťáku na konzervatoři. Já už jsem měla angažmá v operetě v Plzni. A to oni neradi vidí na těch školách, když ti studenti už se jako tak nějak jako... To za prvé, oni kolikrát. A já, jak jsem byla ještě taková jako úplně blbá, nevědomá, jsem ani nevěděla, že si mám ve škole zažádat o povolení. A prostě jsem tam jezdila. A jednou mě pan profesor z psychologie nechtěl pustit. A já jsem pak, já jsem tam jezdila stopem, jak jinak. A já jsem dolezla nad udechana na tu výpadovku, tam mě zastavil nějaký bulharský tyrák, zavez mě až před divadlo. Ale promiňte, toto je ženský. To je, kdybych já jako chlap chtěl jezdit stopem, tak tam přijedu o dva dny později. No jo, ženská jste věděla, že prostě no tam mini nebo něco, až tam dojedete. To bylo hrozně jako nebezpečný, to moje cestování. Ano. Máma prostě si trhala šedivý vlasy z toho. Jo. A já jsem dorazila 5 minut před 7, v 7 začínalo představení, tam byl bordel, kde je Pecková. Že? Já jsem si jakoby nic takhle udělala dvě linky, navlíkla jsem se do kostýmu a zpívala jsem, jako by se nic nedělo. To já už bych dneska prostě nedala. Ale tohle. To i vůbec hlediska jako adaptace na teploty, na jiný prostředí, to pro na ty hlasivky musí být strašně. Ale teď mě bylo 20. Co pak, já jsem o takové věci přemýšlela. Já jsem otevřela zobák. Mně šlo tenkrát úplně všechno. Já jsem prostě tancovala, zpívala. Všechno, já jsem o takové věci vůbec nepřemýšlela. Pak jsem byla v 5. ročníku, ještě když jsem teda měla v Plzni takový úspěch, tak jsme měli na operetu, to byl jeden takový předmět na konzervatoři, jsme měli pana profesora Karpíška, solistu Národního divadla v Praze. A on jednoho dne pozval pana dirigenta, když jak on se jmenoval, to stříhněte potom. Já jsem blbá. Ježišmarja, to snad není. Homolku. A on potom pozval pana dirigenta, šéf dirigenta Karlínského divadla Homolku a nechal nás vlastně celou třídu předspívat, jenže mě tak nějak jako víc. A Homolka si mě furt takhle, no a za týden na to jsem měla angažmá v Karlíně a to už jsem byla studentkou, já nevím, 6. ročníku na konzervatoři a já jsem tam měla angažmá jako jediná v šestáku v Praze v 21 letech. No a tak nějak jsem se zase otřepala, řekla jsem, to bych chtělo něco dál a vejš, protože samozřejmě Karlínský divadlo bylo známý tím, že po představení tam jeli šílený mejdany do 4 a já jako takhle pokračovat dál, tak opravdu to by asi dlouho to tělo nevydrželo. A to jste si sama tehdy řekla? To jsem si tak nějak řekla, už po těch všech mejdanech na ty konzervatoři. V návaznosti na tu debatu bylo, o večírci, no, že jste sama si dokázala říct jako a tak stačilo. Jsem si říkala, takhle to nedáš. Já jsem furt byla ten stížádostivý člověk. No ale to je i jako výborně jako takový sebezáchovný zdravý rozum, který se najednou rozsvítí v jednu chvíli a řekne přesně pozor, tak, stačilo. Tak. A já jsem teda předspívala v tom Národním, dali mi tam teda dvě role, jednu Olgu v Evženu Oněginovi, to bylo na ten tehdejší můj hlas hodně hluboko, vlastně vůbec nevhodně vybraný. A to vám bylo kolik? No to mě bylo... 23, 20, no. To je už prostě fakt, to už v tu chvíli vám to tady bylo malý najednou. No a potom, po tom druhém představení jsem se teda dozvěděla, že ať na to zapomenu, že prostě vůbec jako tam ten hlas není. Ale mi řekl, bylo to tou blbou polohou té role? No ono to hlavně si myslím bylo mnou. Protože tam ty minisukně a tam to prostě takový to posílání do prdele každého na potkání, že jo. Já si myslím, že já jsem se do tehdejšího Národního divadla prostě vůbec nějak jak povahově, tak i jinak i možná hlasově nehodila. A že to prostě, že to pan dirigent, pan šéf dirigent Košle prostě těžko vydejchával takovou lepeckovou, jo. Protože já jsem vlastně asi 2-3 měsíce na to, co mě bylo tohle řečeno, jsem předspívala v Semperově opeře v Drážďanech na jevišti. A tam ten šéf toho operního studia, který měl 2 metry a byl stejně velký, když seděl, jako když já jsem stála, tak prostě mě takhle objala, začal mi říkat, jak jsem úžasná. Jo. Čili, že tam jsem nemluvila, protože jsem neuměla německy, takže si dokážu... Což bylo možná dobře, jste říkala tohle někde. A tak si dovedu představit, že ty lidi mě přes ten můj emoční pěvecký projev vnímali úplně jinak, než tu šílenou neřízenou střelu Peckovou. A já jsem takovou pověst v Praze měla, že jo? Jako já jsem zpívala My Fair Lady, za mnou chodili, to mě říkají do dneška, já jsem byl jako dítě na vás v Karli.
jako dítě na mě v Karlíně a prostě vy jste byla úžasná. To jako ty lidi mě zastavují na ulici dnes a tenkrát taky. Jo, já jsem byla populární, já jsem byla osobnost v těch 22 letech. A to prostě zřejmě některým lidem prostě vadilo. Zranilo vás to tehdy, když vám strašně řekl, že to nemáte? Strašně. No ale uvědomte si, že kdyby to řekl jiný povazený Špeckový, že by to zabalili. No tam je totiž, ještě, to je jedna věc, je jako ta hrozná hrubost, protože já si myslím, že umělec nebo kdokoliv, kdo něco tvoří, je strašně zranitelný. No samozřejmě. A když mu někdo takhle bezuzdně řekne, že je úplně mimo, tak toho strašně moc rozbije, strašně moc pošlape. A já věřím, že vy už před x lety, v nějaké fázi své kariéry, jste si už mohla říct, že prostě já už o svých kvalitách něco prostě vím. A si tady někdo povídá, co chce, tak vím, kdy kecá a vím, kdy se si to mám k sobě pustit. Ale v těch 22 letech to člověk neví. No a oni bohužel, já jsem se sem potom vrátila, že já jsem vyhrála Pražský jaro asi rok, dva roky na to, co se tahle událost stala. No a v Národním se chytli za nos a teda, že jako teda honem rychle mi dají nějakou roli, jo. Takže mi dali Kozy fan tuté, mezi tím já jsem už tuhle roli hostovala v Berlínský Staatsoper. To šlo v tom Německu východním, to šlo strašně rychle. A já jsem za to dostala cenu operní kritiky berlínský. A přijela jsem teda sem zkoušet to Kozy fan tuté. Kdo myslíte, že to dirigoval? Ale. A došlo k první, no samozřejmě, že došlo okamžitě, protože první, co bylo, že když jsme měli po první zkoušce, tak on řekl, ale takhle teda ne, takhle se u nás Mozart nespívá. A když to vemu s následujícími lety, ať už to jsou odborné v uvozovkách kritiky, nebo prostě takový ty lidi, kteří vědí úplně všechno a v podstatě nevědí vůbec nic, tak furt se tady dělá něco jinak a u nás v Čechách se to dělá jinak a všichni si myslí, že je líp. A to je nejenom v kultuře, to je ve všem. A já neustále vlastně těch 40 let svý kariéry bojuju s tím, že tady to děláme, ale jinak, paní Pecková. Ať už to je Mozart nebo Weill, cokoliv. Ale samozřejmě, že to bylo zraňující, ale vzhledem asi teda k ty mý dobrý povaze, on ten vztek má něco do sebe, když se člověk tak jako vnitřně naštve a do ty Vltavy teda neskočí, ona stejně byla zamrzlá, tak se pak vyprovokuje. Já jsem pak potkala jednoho svého bývalého spolužáka, ten byl právě v operním studiu v Drážďanech a ten mi řekl, tak to zkus k nám. A já tam teda úplně bez znalosti řeči, úplně jako naprosto free člověk, tam přijede, prostě něco zaspívá a oni ho tam začnou objímat. Ale já myslím, že to obětí mohlo být nesmírně důležité. No samozřejmě, že jo, protože já jsem jako úplně, já jsem najednou si uvědomila, že přece mám nějakou cenu, ale i úplně největší for byl v tom, že já jsem teda byla v tom Karlíně, že jo, a teď jsem šla na to ministerstvo kultury a na ten Prago koncert, který mnou taky opovrhoval a já jsem řekla, tak já mám teďka angažmá v ty Drážďanské opeře, já vás tady prosím o výjezdní doložku, o celý prostě zařízení, ty smlouvy s Drážďanou, mě na mě koukali jak blázni. A řekli, ne, to nejde, my vás nikam nepustíme, protože vy nám musíte vrátit zaplacená studia socialistická a musíte si tady odpracovat v českých divadlech 3 roky. A jsem říkal, super, já jsem od svých 20 let odpracováno. Takže já mám ne, že 3, já mám 4 roky odpracovaný. No tak koukali ještě víc, to je totiž to nejhorší, že já prostě, oni si furt mysleli, že mě nějakým způsobem jako svážou a já se nedám, že jo. A takže mě pustit vlastně museli jo, mě to zařídit. Jo, jo. A teď já jsem jim taky za to odváděla, já nevím kolik, 30 nebo 40% z mý káže. Jako za to, že vlastně jsem si všecko zařídila. Že řekli milostivé ano. Milostivě řekli ano a za to jsem jim teda směla dát těch 35% a 30% odvodů. Jo, jo. Já přemýšlím a těšil jsem se na to, z toho našeho setkání, jako jednu z věcí, že já jsem měl pocit, když jsem vždycky někde četl, jako, že se někde hádáte, nebo vy to jako ráda říkáte, jak jste taková jako své hlava, nebo jako, že máte tu pusu prořízlou. A já jsem si říkal, ale mně se zdá, že ta ženská jako umí ustoupit. Že vy jako umíte říct, jako, a sorry, tady jsem se spletla. No, jo. Teď máte vlastně pravdu. No, tak jo, to, když pardon, mají pravdu, tak že jo. Mám, jako, že u vás ta hádavost není projevem své hlavosti a potřeby prosadit si se, ale tak je otázka, jestli si to myslí druhá strana, víte?
To já znám mnohdy i u sebe. Já mám pocit, že jsme si tak hezky povídali. A on řekl, já jsem se tě bál. Aha, tak to se nevěděl. Ne, já pokud zjistím, nebo uznám, že má druhá strana pravdu, tak já jsem ochotná se i omluvit. A to se mi kolikrát stalo, že prostě jsem řekla, že sorry, to jsem teda úplně jako nedala, tak se omlouvám. A to já jsem klidně, a to já jsem toho schopná. Dám to věřím. Vedla jste takhle třeba i debaty nad pojetím nějaké role nebo nějakého jako uměleckého přístupu, že třeba přišel dirigent a říkal, poslyšte, já si myslím, že ten Mahler to napsal jinak trošku, že to myslel jinak, pojďte si o tom povídat a že jste si třeba ujasňovali i jako přístup? U toho Mahlera spíš ne. Zrovna on mě zajímá, protože to je jako tak strašně emočně široký, veliký, že tam si myslím, že vlastně byl i prostor promítnout tu vaši, tu živelnost obrovskou, kterou jako máte. To jo, ale asi právě proto, že jsme si s tím Mahlerem sedli. A hlavně mě do Mahlera zasvěcoval Jirka Bělohlávek a Libor Pešek, že jo. Což já nevím, jestli se vůbec někomu něco podobného vůbec poštěstilo. Protože to oba byli dirigenti, který prostě přesně tuhle tu emoci v sobě nosej. Mm-hmm. Čili, že já si myslím, že my jsme si porozuměli na první dobrou. A ještě já jsem tehdy měla kantorku paní Antonii Denigrovou, která byla solistka Národního divadla v Praze, ale jako nějaký čas prožila v Německu, ve východním Německu, v Dessau, v Drážďanech a v Berlíně právě. A čili ona věděla o ty němčině hodně, ona věděla o emocích hodně, protože jestli mě někdo naučil emočně vnímat hudbu, tak to byla právě ona. A já jsem k ní ale přišla až po konzervatoři, to na konzervatoři tam mě málem zničili. Ale po ty konzervatoři právě jsme se našli a to je taky takovej osud. To se taky nepoštěstí každému, aby najednou našel takovýhle kantora, který ne, že to není jenom o technice to zpívání, ale to je hlavně o emoční náplni. A tenhle člověk mě, samozřejmě, že může někoho učit emoční náboj, ale když to v něm není, tak to z něj prostě nedostane. Ale ona mi tuhle čakru mi prostě otevřela, protože věděla, že to někde ve mně dřímá. A jako pracovali jsme na tom, naučila mi, tak ona mě to asi učit nemusela, ona to akorát prostě podpořila, jo. Protože myslím si, že to emoční vnímání tam prostě bylo. A tím, že já jsem, to já vím taky, já jsem se po letech ještě bavila o tomhle tom s doktorem Hermanem z divadelních rovin. A on mi říkal, když jste začala zpívat Mahlera, tak já jsem byl první, který řekl, no to ta holka nedá. A vy jste nás všechny tak strašně překvapila. Ale já jsem to nemusela nějak studovat. Mm-hmm. Tam byl jako nějakým způsobem technicky velmi dobře vedený. Já když ty nahrávky dneska poslouchám, tak vlastně tam je velmi dobře technicky vedený hlas. Vzhledem k tomu, že tu němčinu mám jako druhou mateřštinu, tak vlastně rozumím každému záchvěvu toho slova. Dokážu to emočně zpracovat a dát to dál, takže já si myslím, že tam jsme se prostě potkali. Já jestli si můžu dovolit, no. Kdyby to zajímalo, se na to zeptat. Já si Mahlera interpretuju, jakože když člověk vidí některý jeho partitury, kde on škrtal, kde prostě se to v něm rvalo, kde on prostě jako válčil jakoby s tím, jak to má skurčená vypadat. Ale přitom pak ta muzika je mnohdy jako tak naplněná tak jako harmonicky obrovskou, krásnou, někdy i bolestí toho světa. No to hodně bolestí, no. Tak vlastně si říkám, to je vlastně pro mě ten svár versus to smíření s tou velikostí toho všeho, co funguje. A jestli mám to vlastně takhle nějak není i blízký jako z hlediska přístupu ke světu. Je mi to blízký, protože já jsem někde v nějakém rozhovoru řekla, že Mahlerova hudba je 3/4 hodiny přes držku a jednou pohlazení. Tak samozřejmě, že to je zase nadneseně řečený, že jo, ale je fakt, že třeba při 3. symfonii máte 4. a 5. větu a 6. větu tam sedíte. V podstatě téměř půl hodiny, nebo někdy i více jak půl hodiny a tam se otevírá nebe a prostě tam vstupujete do jiný dimenze. Ale jako i obsahově, jo, tak to končí, že vlastně se otvírá a ta duše vstupuje nahoru. V ty 2. symfonii vlastně to samý. A jestli jsem si někde zadělala na deprese v životě, tak to bylo tím myslím si, až abnormálním vstřebáním emočním toho Mahlera. Že tam jsem vlastně zaplatila daň za to,
že to vnímání a to, jak to kolikrát až strašně bolí, když to posloucháte, anebo když to chcete pochopit, abyste to mohla zaspívat, tak já si myslím, že to mě vlastně do tohohle stavu hodně přivedlo, nebo mě to aspoň pomohlo. Ono už tak člověk, že jako umělec máte trošku sklony k tomu furt jako být nějaký dramatik a furt si nějakou věc brát. Prostě víc, když já jsem věcně rozchechtaná, věčně prostě tvrdím, že mám furt pravdu a všecko to vůbec není. To je taková, jak říkal Bělohlávek, ty máš skořápku a tam vevnitř je to hodně měkký. No samozřejmě, že jo, protože jinak bych to nemohla tohle povolání vůbec dělat. Že jo? Jinak přece stačí v opeře se postavit na rampu a snažit se přeřvat ten nahlas hrající orchestra, ale to by mi teda rozhodně nestačilo. To není, není to o tom a tím, že jsem vlastně mohla dělat tuhletu písňovou a oratorní tvorbu, proto mě strašně rozčiluje, že mě tady furt házejí do šuplíku operní pěvkyně. To jsou jiný rejstříky, to jsou úplně, jiný polohy. To no, je... si představte, že já bych operním hlasem nebo operním zpěvem začala zpívat oratorium Bachovo. To by mě teda dirigent hnal, jo. Ale vzhledem k tomu, že oni snad tady ani pořádně nevědí, co jsem v životě dokázala, tak prostě mě hodí do šuplíku operní pěvkyně a ty nemůžeš zpívat Vajla, protože ho zpívá u Delempra ho zpívá tak, takže ty ho nemůžeš zpívat tak. A to je celý jejich poznatek a oni jsou na tom schopni prostě založit si svoje kritiky. A vůbec je nezajímá, že venku o tom píšou úplně jinak. Mm-hmm. Ale to prostě by se museli nějaký představení venku aspoň vidět. A ne to prostě doma smolit podle CDčka. Ale to je hezký. Mně se to líbí, tak, to, co říkáte. Mně to připomnělo, že já nevzpomenu si, která herečka to říkala. Podobně si posteskla na kritiku. Tak to je spíš taková odbočka, když nevím, kdo to povídal. Že dřív, když prostě kritik hodnotil představení, takže třeba dvakrát přišel na zkoušku, na generálku, pochopil, o co tvůrcům jde, pak se podíval na výsledek a třeba řekl, já to tam nevidím, a zkritizoval. Ale věděl, co a proč. Když to tady se velmi často stane, že zase jde o to, aby si to hodně lidí přečetlo, tak se tam použijou hodně emoční slova, případně se hodně kritizuje, protože to vyvolá zase ty emoce, aby se o tom jako mluvilo. No já někdy ty kritiky podezřívám z toho, že oni mají smlouvu s Národním divadlem, protože čím víc blbě napíšou, tím plnější to divadlo je, jo, že třeba nám se stalo na těch 7 smrtelných říších a očekávání, že vlastně to poslední představení jsme měli úplně plný divadlo, protože všichni chtěli ten průser vidět. Jo. A on se nekonal, oni jsme měli standing ovation a bylo vyprodáno, že jo. Takže někdy mám ten pocit, že třeba jestli za to nejsou ještě takhle 20, že o tom takhle píšou. Ale je fakt, že vyšly 4 kritiky český, hodně negativní, a vyšly 4 kritiky zahraniční v angličtině, ve slovenštině, v němčině. Myslím, že 2 v němčině, 2 v němčině. A ještě z toho jedna v tom Open Glazu, který je teda opravdu nesmířitelný. A to je vlastně takovej měsíčník speciálně v opeře. A tam teda jsou, jako já vím, co ty dovedou. Mm-hmm. No a taky, že jo, tak... Prostě, když si to dáte tohle, tak oni asi... No počkejte, dozvěděte to, tak taky to skritizovali. Ne, nebo právě, ne? Že ne, ty no, byli to, obrovsky pozitivní. To ty nás pochválili. Jako, tak Češi moji němčinu nerozumějí, Němci moji němčinu rozumějí. Tak komu mám do prčic věřit, jo? Mm-hmm. Takže to je o tom. A nebo možná prostě, ne možná, ale určitě. Vajl se hraje kde? V Německu, ve Francii, v Americe, protože... tam, kde jeho hlavní linie, jak skladatelská, tak i putovní, když prostě před tím Hitlerem utíkal. Takže tam se to hraje. Tak proč si teda někdo nesedne kurník do auta nebo na letadlo a nejde se na to podívat, aby zjistil, jak se to teda má dělat, jo? Mm-hmm. Oni si tady poslechnou jedno CDčko a jsou s tím vyřízený. Jo. Takže víme všechno líp. A nemáte to i tak, že vy vlastně potřebujete trošku ty soupeře, že ono vás to jako je rybička, která se jmenuje Beta Splendens a ta, když má soupeřku, nebo když je sama v akváriu, tak se jí tam dá zrcátko aspoň. A ona si myslí, že to je druhá ryba. A začne se na sebe napařovat a pak jí narostou nádherný ploutve. A jestli by to tak trochu... Narostlý mi ploutve. Jestli to nemáte, jako taky trochu. Já vzhledem k tomu, že jsem strašně sebekritický člověk a opravdu se dokážu sama sebe zdeptat natolik, že bylo období, kdy jsem se opravdu na to jeviště bála jít. Mm-hmm. Protože já jsem sama sebe, jsem u nič toho žila prostě. Jo. Mm-hmm. A samozřejmě, že když se tohle to napíše,
někdy až jako ve výsměšným tónu, tak si říkáš, tak samozřejmě vám to bere veškerou chuť dělat něco dál, vymýšlet nějaký projekt nebo cokoliv. A pak najednou objevíte něco, začnete potom pátrat, tak co teda napsali, jo, ona vyšla ještě tamhle, co teda, a najednou začnete zjišťovat, že jste vlastně dobrá. Tak samozřejmě, co by normální člověk udělal? Postavil by to proti sobě. A samozřejmě, že ten pocit vítězství jsem si prostě musela dopřát. Jo, jo, ale na to není tak špatné, jestli jo. Jsem ta rybička, která jsem... No, ale tak, já to myslím... No, ale ne, jasně. Já to nemyslím, abychom se rozuměli, já to nemyslím jako, že se proti někomu chcete vytahovat, ale já to myslím, jestli to náhodou není tak, že to člověka vlastně může i inspirovat. To zcela nakopnout, jistě, No, když je to hodně negativní, tak jako tak já... To ne, utluče, tak to utluče jasné. Hodně, protože já samozřejmě přece se nechci prezentovat blbě. No, ale to je jasný. Je v tom kus duše. Když tam dáte kus duše, tak je křehká. Je to strašný práce, jako opravdu měsíce práce, příprav. Teď se na to člověk v podstatě na tu roli připravuje rok, že jo? A je jasný, že když to potom někdo, kdo vlastně mluví o nějakých kejklích, co tím chtěl básník říci, takže evidentně vůbec neví, o čem píše. Tak to si říkáte, ježíš, mám to zapotřebí, tohleto. Jo. Že to je takový, že to v podstatě nemusí být. A ještě navíc, ten Weil se tady hraje málo, že jo. Je to taková ta muzika německý židoviny, prostě je to takový to, ten náš kulturní základ, co si budeme povídat. Mm-hmm. Prostě je to tam. Já si myslím, že ta kritika by měla být od toho tomu spíš pomoct a hledat tam to pozitivno a ne furt jenom tady střílet jednu traviatu za druhou a tvářit se, že jsme světoví. Nejsme. Nejsme, protože já jsem si vlastně uvědomila, že vlastně Národní divadlo patří mezi takové lepší scény, takový... Já nevím, já nechci říct, abych... Ne, teď to vypadá, že řeknete zase něco skandálního. No, výborně, právě, výborně, no. To, jen to rozetněte. Jenže jak on za regionální scény, že jo, to jsem jako... Jako ono to je svým způsobem pravda, protože na Berlín ani Mnichov, ani Paříž, ani Londýn, ani La Scala, ani prostě na to zatím nemají. A je otázkou, jestli prostě... ta světovost někdy nastoupí, když se bráníme nějakému mezinárodnímu vedení. Jak tady byl ten skandál, že sem nesmí přijít Nor. No, ve finále tady Nor je a házejí se mu prostě klacky pod nohy ve směs kritiky. Takhle se nic nevybuduje prostě. Jo. My musíme prostě vystoupit z toho stínu toho regionálního divadla. Já tomu kolikrát říkám operní skanzen, protože už jako nikde ve světě nenajdete, že by se prostě lidi živili až do důchodu. Dáte jim rok, dva, když je hodně dobrý, tříletou smlouvu, ale prostě ten člověk pak jde. A tady je to vlastně furt takový důchodový zabezpečení. A to už se prostě vlastně nikde venku s tím už se nesetkáte. Jo. Takže samozřejmě, že by se ty peníze daly využít na něco a někoho jiného, než když vám tady solistka prostě v mém věku zpívá 3-4 představení do roka a bere měsíční gáže. Že? To je to jako, to by se vám všude jinde vysmáli za tohle. Proto já říkám skanzen, protože to už jako nikde takovýhle věci v podstatě neexistují. Kdy jste zažila poprvé fakt jako vytržení ze setkání s uměním? To si budete pamatovat, to budete mít nějaký... Jako o vytržení, že jsem z toho byla. No tak byl to často ten Mahler, jak říkám, že tam to vytržení bylo takový, že jsem, si založila teda na ty psychické problémy. Kolik mě bylo? No, prvního Mahlera jsem zpívala, jsem zaskakovala za Evu Randovou, která u Foku měla dělat druhou Mahlerovou symfonii. Dirigoval to tenkrát Bělohlávek, já už jsem byla v operním studiu v Drážďanech, ale už jsem měla vyhranou tu soutěž Pražského jara v 86. A Pavel Kühn byl úžasný člověk a my jsme spolu zrovna něco natáčeli. A Pavel mi najednou říká, hele,
Odřekla Randová druhého Malera, umíš ho? Já povám, ne. Co to je vůbec? Já jsem neměla tušení. Koncert byl asi za týden nebo za 5 dní. A on říkal, jak se ho nauč. Tak je Oris Shenro, to je taková nádherná píseň. Urlich se to jmenuje. A pak je ještě v další větě nějaký zpívání se sborem rytmicky, ne úplně lehký. A ten Urlich potřebuje vlastně výborně technicky vedený hlas, barevný hlas a takový to vytržení, když vcházíte na onen svět, jak vás doprovází anděle a jak se tam vlastně otvírá něco pozitivního, prasvětlo. A já jsem na to chvilku koukala, no, byl to koncert s Fokem v Praze, v obecním domě a zájezd do Gewandhausu do Lipska. Mm-hmm. A samozřejmě, že jako, co? No tak se to nauč, no tak jsem se naučila. Jako já jsem o tom až zas tak moc nepřemýšlela. Mm-hmm. Já jsem si prostě vzala noty, šla jsem za Denigrou, ona říkala, to uděláme, pojď. No a vzhledem k tomu, že ten hlas už byl jako velmi vyvinutý, myslím technicky, tak jsme se do toho pustili, no a byl to obrovský úspěch a vlastně od té doby si mě Bělohlávek bral na každý málerovský koncert, ať už doma nebo ve světě a vlastně ten Jirka s tím Liborem, já jsem pak s Liborem zpívala Málerovi cykly v Londýně, že jo, všude možně, tam se slavili strašný úspěchy, takže já tomu Málerovi vlastně věčím za strašně moc. No a já to beru, že to je takový jako váš životní souputní a že jste si oba pomohli. Že vy jste mu taky pomohla, abyste ho jako, tak jako poposunula do současnosti. Trošku aby víc, prostě trošku jako víc se asi začal poslouchat. Oni i říkali, když jsme pracovali právě s Jiřím Bělohlávkem, že když Jiří se mnou stojí na tom koncertním pódiu, že je emočně úplně někde jinde než vždycky, že jako oni ho kolikrát kritizovali, že byl studený nebo že prostě nebyl při věci, což jsem si já o něm nikdy samozřejmě nemyslela, ale že když je se mnou, takže já prostě donutím ty lidi kolem sebe nějakým způsobem k ty věci víc emočně přistupovat. Já jsem si toho nikdy nebyla vědomá. Já jsem prostě dělala jen to, co jsem uměla a co mě prostě říkala intuice. Uh-huh. To je to správné slovo, intuice, protože já jsem hodně věcí ve své kariéře udělala díky intuici, čemu jinému. A takže vlastně takhle my jsme se s tím Jirkou setkali a ta spolupráce trvala v podstatě, já nevím, 20 let z ty 40-letý kariéry. A myslím si, že jsme se vzájemně velmi ovlivňovali a že mu jsem za hodně věcí vděčná. Ale myslím, že si nemyslíte, že lidi ve vaší blízkosti zůstávají emočně nedotčení. To si myslím. Jste emočně dotčen? Jo, já si myslím, že si nedovedu moc představit, že by se s váma člověk povídal a nějak by jako nemohl být, musí s váma, vy jste emočně otevřená, vy tam jako pustíte svou energii a tak na to člověk musí nějak reagovat a to je jako hezký, to je naopak jako pěkný zážitek ze setkání s váma, to je jako krásná no, tak věc. To je super, ne? Jo, no vždyť asi. Ale jak jste říkala, že říkali, že pan Bělohlávek byl jako emočně vámi zasažen a že vy to nevíte. Já jsem říkala, teď to mám pocit, že každým atomem svého, každou molekulou svého ale těla. Ale když mě to teďka tady říkáte, no tak já jsem tím potěšená a věřím tomu. Já díky tomu, že mi to říkáte, tak tomu věřím, ale že bych se jako zase osobovala právo, že musím každou emočně zasáhnout, to zase ne, jo. Víte, to někoho možná i negativně, to nikdy nevíte. Jako myslím si, že Košler se teda emočně zasáhnout nedal vůbec, protože ta spolupráce, že jo, teď jsme spolu začali pracovat na těch Kozy fan tutte, tam je teda rovnou řekl, že takhle ne, na první zkoušce hned a vlastně mě házel celou dobu klacky pod nohy a já jsem to vlastně vydržela jenom díky ty svý zabejčilý povaze, jsem říkala, počkej, já ti ukážu. No a já ho vůbec nezajímalo, že mám nějaký ceny za tuhle roli, nějaký berlínské, vůbec nezajímalo. No a pak byla premiéra, že jo, pak já jsem nemohla nějaký čas přijet. No a normálně všude jinde na světě je to o tom, že když něco neděláte dlouhou dobu, tak vám v tom dotyčném divadle na to dají podotýkám hudební zkoušku s klavírem. Já jsem nechtěla žádnou zkoušku nejvyšší. Jenom hudební zkoušku s klavírem a s dirigentem. Takže jsem požádala slušně tehdejší státní operu nebo Smetanovo divadlo, jak se to tenkrát ještě jmenovalo, a jestli bych mohla požádat teda o jednu zkoušku
třeba 35 až 40 minut s panem dirigentem, aby jsme si ujasnili teda, jak se Mozart zpívá v Praze. A oni řekli, že jo, tak jsem tam přišla, no a nepřišel Košler, že jo. A večer bylo představení. No a objevil se potom 5 minut před začátkem představení Míšatně. Já jsem říkala, pane dirigente, já jsem na vás čekala. A on říkal, já tu zkoušku nepotřebuju. Když mi tam nebudete dělat žádný kašpary, čímž myslel teda moje herectví, tak to dopadne dobře. On je všechno umí z paměti, že uměl. On byl obrovská hlava, všechno měl z paměti, tak celé večer to bylo o tomhle. Ani jednou se na mě nekouk. No a pak byl konec, byla děkovačka, šla opona a tam stál nastoupenej Vele Marková, všichni tam byli. A on mě začal před nima zase vykládat, jak je to všecko špatně. Víte co, pane Košlere, jděte do prdele. Otočila jsem se a bylo vymalováno. A takhle to skončilo. Bohužel, já si myslím, že tam to teda emočně nezafungovalo vůbec. To je riziko toho, když člověk ty věci dělá. Vy jste někde řekla, že si nemůžete pomoct, abyste neměla prořízlou pusu, nebo že prostě... No, nemůžu, no. A to je a s Annou Hoganovou jsme si o tom povídali s filozofkou, s fenomenoložkou, a ona říkala, když vlastně člověk žije u toho svého pramene, tak nemůže nebýt tím, kým je. Jo, že prostě jestliže člověk žije to, co je, tak si nemůže pomoct a je prostě takovej, jaký hold je. A jestli to je vaše, že vy potřebujete být prořízlá, ne potřebujete, vy jste, protože že to řeknete, tak nemůžete, vy jste sama sobě byla nepoctivá, no, jako kdybyste to neudělala. Jako v podstatě úspora energie, protože já bych musela vynaložit strašnou spoustu energie na to, abych byla jiná. A já si myslím, že bych byla kráva prostě jiná. A ono by to pak hlavně přestalo fungovat právě v tom umění. No právě, no. Tam se nedá vymýšlet, tam se nedá hát. Já bych byla arrogantní krávu, podle mě, kdybych jo, rozumíte, takhle se chovala jako ty jiný operní divy. Tak já myslím, že, počkejte, dlouho si povídáme, ale hezky mě se moc baví. Říkal jsem si, já jsem chtěl říct, tak máme počet skandálních prohlášení na 10 minut a uviděl jsem, jak dlouho se spolu bavíme. Dlouho, ale si toho nesmírně vážím, je to pěkný. A pak si to musíme rozpočítat, kolik jste měla skandální prohlášení na 10 minut. Tohle je další, to je výborný. Já ale musím, nespěcháte, můžu ne, se ještě zeptat? Ne, já tak skvělý. Já bych se chtěl ještě zeptat, totiž... Já jsem myslel, že mě třeba, když jsem se ptal na to první vytržení, že mě třeba řeknete, a to máte pravdu, a já jsem, víte, v 10 letech uviděla obraz nebo něco, a to mě tehdy tak zasáhlo, že já jsem si to pak nesla celý život. Jestli za mě nebude takovýhle nějaký prazážitek, jako taková nějaká vzpomínka. Jako je fakt, že, hlejte se, my jsme nebyla rodina, my jsme fakt byli vesnická rodina, jo, tam nebyl gramofon, kde by se něco, my jsme možná byli u vytržení v neděli na Vltavě, když vysílali nějaké operní árie a máma si to zpívala s nima, protože ona měla nádherný sametový takový tmavý hlas, ale my jsme měli teda obraz do... že mluvíte o obrazu, který jsem si jedinej z toho domu odnesla sebou tady do pražského baráku, kde vlastně je taková cesta do lesa a mě to strašně připomíná moje dětství a podobnou cestu do toho lesa. Ale jako opravdový vytržení musím říct, že jsem měla, to už jsem pak byla starší, to jsem byla tak kolem 14, 15 v pubertě, moje ségra už byla vdaná a měli v patře našeho domu medležického byt a tam měli ten gramofon. Jo. A já jsem tenkrát dostala nějakou desku, takové ještě byly ty černé desky, myslím z Verdiho Requiem, nebo co to bylo. No, to je mocná hudba. A to je mocná hudba. A to jsem se vrátila od někač z lyžáku a poslouchala jsem si to tam, když moje ségra byla v práci, tak jsem se tam poslouchala. A opravdu, to jsem vlastně měla poprvé, když mě to tak nějak, jako tady začalo, tady ne tady, ale tady začalo brát. A úplně největší vytržení, to vůbec nesouvisí s vážnou muzikou, ale s Hanou Hegerovou. Když jsem si tam pouštila ty její desky černý. Ta Hana Hegerová na mě v ty pubertě zapůsobila úplně nejvíc. To fakt bylo vytržení. Ta ženská je prostě, to bylo něco neuvěřitelného, co ta uměla. A je to úplně jedno, vlastně jaký druh hudby to je. Ale když někdo něco takhle vlastně
umí ne na 100%, ale na 300%, tak vás to prostě musí zaujmout, kdyby to nebyl váš šálek kávy, že jo? Ale to je jako, já tu Hegerku od té doby miluju a je to něco neuvěřitelného, co ta ženská jako byla schopna emočně. Tohle jsem měla myslet. Tohle, jo, tohle. No, no, no. Protože kdo toto prožije, a je jedno, jestli to je před obrazem, před Rodinovou sochou, kde to podle mě to z toho svítí, září, nebo obzvlášť pak právě i u muziky a podobně, kde to člověka zasahuje velmi. Kdo toto prožije, tak již nemůže polemizovat o nutnosti kultury. A to je právě to, co já třeba jsem si řekla, že by mohlo fungovat takhle, že nedělat teda, když už dělat festival, tak nedělat jenom operní festival, nedělat jenom o muzice festival, ale dělat to umění pod jedním tématem vlastně skloubit a udělat tam k tématu danému, dejme tomu, loni to byla Kalaska, předtím to byla Dvořáka Rusálka, že jo, předtím to byla Antika Krásná Helena Carmen a tak dále. Takže vždycky k tomu udělat v obrazy na stejný téma, film, divadelní hru a prostě nějakým způsobem to pojmout, to téma, jako takový letos bude Mozart, poslední týden v srpnu a prostě to pojmout jako jeden celek, prostě je umění. A já bych strašně chtěla, aby ty lidi si na to zvykli, že když přijedou na Zlatou Pecku do Chrudimě, že tam k tomu tématu vlastně uvidí větší množství toho, co, kde by prostě museli někam zatím složitě chodit různě. Jo, takže vlastně to, jak já to vnímám a jak já to prostě dávám dál, tak jsem si řekla, že by to třeba ty lidi mohlo zajímat. Tak lidi to zajímá, ale nezajímá to politický potentáty, že? Držím palce, vydržte to. Musím. Já vám moc děkuju za tohle povídání, které jsme spolu mohli vést. A za tu energii, jako do toho všeho jdete. No ale vy dokážete vyprovokovat, to je v tom totiž. Díky všem za poslech tohoto rozhovoru. Všem Patreonům dodávám, že máte na patreon.com/Petr Horký ještě speciální bonusové video s paní Dagmar Peckovou. A všechny vás zvu, abyste se případně na stejné adrese zařadili mezi naše předplatitele. Ahoj, mějte se krásně a u dalšího vydání Houseboat Talku se těším na setkání. Vždy váš Petr Horký.